Vítám tady člověka, který stojí za projektem Nové horizonty, člověka, který dlouhou dobu vedl mládež a potom odbor mládeže apoštolské církve, následně se stal pastorem ve sboru v Kolíně a dneska vyučuje na Essential College o identitě. Vítám tady Martina Pence. Dane, díky za pozvání a těším se na náš rozhovor. Začneme velmi jednoduše takovou zahřívací otázkou. Martine, jsou nějaké věci, nějaké zázračné věci, které jsi s Bohem prožil a říkáš si, to fakt byl zázrak, Bože, v tomhle si musel působit? No, tak já myslím, že toho je tolik, že nevím, jestli umím vypíchnout 3 věci. Já bych vypíchnul 3 oblasti. Já protože mojí vášní je vidět Boží dílo v různých malých aspektech života, tak já bych řekl jako 3 oblasti. Jednak já miluju to, jak Bůh se vlomil do mého života a neustále mě proměňuje ke svému jako obrazu charakteru. Protože mám podnikovou mysl, tak mám hodně zázraků v oblasti financí, ekonomiky, což vnímám kolem sebe, že to není úplně běžné a mám rád Boží účast v oblasti zdraví, v oblasti lidského těla, duše a tam rád pozoruju tu jeho moc i na svém životě, i v rámci své rodiny. Takže mám takové jako 3 oblíbené balíčky, ale každopádně já rád Boha pozoruju v mnohých malých detailech každodenního života. Dobře, díky. A není něco, co by si řekl, tohle by mohlo člověka zajímat, tady jsem viděl uzdravení, dorostnutí nohy nebo něčeho takového? Spoustu toho je. Řekneš mi jeden. Tak pro mě zajímavý moment byl už na začátku víry, kdy já jsem se rozhodnul, že teda Ježíše budu následovat a v ten čas mi diagnostikovali, že zemřu. Já jsem dostal únavový syndrom, kde jsem spal 20 hodin denně a když už jsem se na chvilku probudil, tak jsem se najedl, napil, zašel jsem k doktorovi, k druhému, k třetímu, až mi řekl, že mám posledních 7 let života a že ať se jako smířím s tím, že to bude už den ode dne horší. Jo? Já jsem nevěděl, jak to může být den ode dne horší, když spím 16 až 20 hodin denně. A já jsem vlastně teď uvěřil v toho velikého Boha. A tenkrát nastala série momentů, kdy mě Pán Bůh začal učit, abych se spoléhal na něj ve všem, co v životě přijde. A proto i v tomhletom umírání bylo mi 20 let, abych se spoléhal na něj, že on mě uzdraví a uschopní pro to všechno, co mi už tenkrát zaslíbil. Ty jo, to si začal hodně zostra. Ty jsi z nevěřící rodiny? Ano. Uvěřil jsi ve svých 20 letech, ano. nebo 15letých letech, ve 20. A jak se stane, že člověk, který je z nevěřícího prostředí, a možná se pohybuje až někde na hranici toho, co by běžný člověk měl dělat? Za hranicí, pokračuji. A jak se stane, že tenhle člověk se dostane do církve, kde se stane pastorem a pak sní tak velké věci, jako jsou Nové horizonty. A vím, že to je velké téma, nebo dlouhé téma, velký horizont, ale pojďme teda na začátek. Proč jsi vlastně vůbec uvěřil? Jak se to stalo, že z toho člověka, který je teda za hranou těch zákonných věcí, se stane člověk, který pak káže morálku? Nevím, jestli kážu orálku, ale pojďme do té minulosti. Já jsem miloval život. Už když jsem bylo nác, já jsem miloval život. Já jsem přecházel mezi skupinama narkomanů, lidí na ulici, lidí, kteří byli velmi racionální a studovali a byli takový filozofové, až po bohaté lidi, kde se mě fascinovaly peníze a vliv peněz na společnost a co si člověk může užít. A někde v té škále u těch podnikatelů jsem našel člověka, který jsem si říkal, to je fakt dobrý člověk, jo? S tím budu kamarád. A on mi v těch 16 řekl, že je křesťan a mě hrozně zklamal. Říkám, jak tak racionální člověk může být tak hloupý? A ten kluk se jmenoval Honza, prodával počítače a my jsme 4 roky spolu byli ve velmi intenzivním vztahu a já jsem se mu snažil pomoct, aby oduvěřil. A on mi vždycky říkal, Martine, ty jsi tak složitý, já nemám odpovědi na tvoje otázky, ale zkus jednou se neptat mě a zkus se jednou začít ptát Boha. A já mu vždycky říkal,
Ty prostě nemáš odpovědi. Přiznej to, že nemáš odpovědi a že ta víra je mylná. Ale když 4 roky osloucháte, zeptej se Boha a on ti odpoví, tak jsem samozřejmě došel do momentu, kdy jsem se začal ptát Boha. A tam přišly ty odpovědi. Dobře. Takže to je obecná rovina, tam je mnoho různých stupňů, ale moje oblíbená takový přechod byl modlitba feťáka, když jsem měl udělat největší kšeft svého života v Praze v oblasti prodeje narkotik. Tak jsem řekl, Bože, vidíš, že můj život směřuje někam, kam pokud existuješ, tak asi nechceš, abych šel. A pokud opravdu existuješ a tohle je křižovatka, tak překaž ten kšeft. A co se stalo? A šel jsem na setkání a to byl koncert slovenského interpreta, nebudu ho jmenovat. A u stolu se říkalo aparatura zajištěná, místo zajištěné, hosté, odvozy z letiště, Artin Pence, zboží, ten je spolehlivý, to je jasný. A z mý pusy vylítlo ne. Všichni si mysleli, že si dělám srandu a tak se jenom otvrdili, Artine, je všechno v pořádku? Říkám, ne. Přivezeš to zboží? Říkám, ne. Vůbec jsem nevěděl, co se děje. Šel jsem na záchod, říkal jsem si, ano, ne. Říkám, co se děje? A teď najednou myšlenka, vždyť jsi mě žádal, abych to překazil. Říkám, to je masakr. Tak jdu a cestou si říkám, ano, ne. Tak co, Martine, přivezeš to zboží? Říkám, ne. Ale to je za 3 dny, my tě zmlátíme. Říkám, OK. Tak jsme šli ven, tam mě obstoupili a řekli, poslední možnost, buď řekneš ano, nebo tě tady dáme přes hubu. Říkám, ne. A dál bych to nechal být. Dobře. No, suma sumárum, později si nastoupil na vyšší odbornou školu misijní v Kolíně, je to tak? Poté, co jsem se opravdu s Bohem setkal, půl roku jsem si řešil ten šok z toho, co to vlastně znamená, co jsem prošel velmi komplikovanou situací z rodiny, jsem hnedka půl roku na to šel na biblickou školu do Kolína. Ano. To muselo být strašně těžké rozhodnutí. To jako byla změna prostředí a úplně všeho asi, ne? Byl to velký šok. A navíc já jsem na tu školu nastoupil v podstatě jako takový čerstvý křesťan, takže já jsem vůbec nevěděl, co to je nový zákon, starý zákon. Já jsem tam šel z ČVUT z Prahy, ale Bůh řekl, odejdi na školu. Byl prosinec a ten můj jakoby duchovní vývoj byl velmi rychlý tenkrát. A já jsem biskupovi a ředitelovi říkal, já cítím, že mě sem Bůh volá, ale já sem nechci. A je prosinec, neměli byste mě přijmout. A oni, ano, je to tak, neměli bychom tě přijmout, ale ke všem těm lidem mluvil Bůh a řekl, musíte ho přijmout. A tak mě přijmuli a tenkrát jsem onemocněl a já jsem první rok té školy v podstatě prospal. Takže to byl takový ten úvodní šok, že já jsem nastoupil na jakousi dráhu. Doma mě v podstatě vyhodili, když jsem tím to oznámil a já jsem na smrt onemocněl. A začal jsem se ptát, opravdu mi ta víra stojí za to, abych riskoval úplně všechno? No, dokážu si představit, že si nakonec odpověděl ano, ale to musel být hrozný proces. A maminka z lásky ke mně půl roku klečela, kdykoliv jsem přijel domů, tak klečela, plakala a říkala, ty jsi zničil můj život, ty jsi můj jediný syn a já tě žádám, aby si odvolal to rozhodnutí. Klidně si věř, ale nestuduj tu školu. Jo, druhý jediný příbuzný děda mi zavolal a říká, ty to myslíš vážně s tím Bohem? Říkám, jo. Pak bych tě rád pohřbil. Už tě nikdy nechci vidět. A já jsem se musel opravdu pořád ten první rok ptát, je ten Bůh něco, co mi stojí za to riskovat úplně všechno? A nakonec jsem si odpověděl, že ano, ale byl to opravdu proces, kdy jsem zjišťoval, jestli ten Bůh, Boží syn, ten otec, ta prole Ducha Svatého, jestli jim jde jenom o jakýsi věčný život, anebo jestli jsou přítomni právě v tom každodenním rytmu, v těch všech praktických otázkách. A to byla moje touha zjistit, že buď to tak je, anebo nevím, jestli ten tlak zvládnu. Martine, já když tě poslouchám, já mám pocit, že tvůj Bůh je extrémně velký. To fakt chce odvahu.
teď už možná začínám chápat, proč tak velký sny a vize a bláznivý věci jako seš ochotný podstoupit. Pokud tvůj Bůh je opravdu tak velký, jak o něm mluvíš. A potom, co jsi vystudoval teda tu biblickou školu, protože jsi ji dokončil, tak jsi začal dělat co? Pracoval jsi v církvi, nebo jsi šel do sekuláru? Jak to fungovalo? No, já byl tak nadšený s takovou touhou a vizí mluvit o Bohu všem kolem mě, že jsem hnedka nastoupil tedy do práce v církvi v Evansdorfu jako zástupce pastora. A tenkrát ty první roky já jsem s sebou vzal asi 10 kamarádů, kteří taky uvěřili. Jeden z nich je teďka pastor CBH Praha, druhý je vedoucí Teen Challenge, třetí je pastor v Evansdorfu. Já jsem tak opravdu hořel, že přece o tomhle Bohu se musí dozvědět všichni v tomhle státě. Já jsem úplně nepřemýšlel a hnedka jsem dostal nábídku ve 23 letech pracovat v církvi. Dobře. Nemrzí tě zpětně, že jsi neměl doposud nějakou zkušenost z práce, která by byla mimo církevní? Chápu asi, kam tím směřuješ. V podstatě bych to úplně nedoporučoval, ale ten můj život byl spíš jako výjimka, byl tak specifický. Já jsem byl tak divoký do těch 20 let, že si myslím, že jsem byl v kontaktu s tím životem, s tou praxí, ale ne víc, míň. Už jsem toho zažil dost, ale myslím, že mi hodně pomohlo, že jsem vlastně celých těch dalších 20 let, já jsem byl stále v kontaktu s tím dětem, s tím naším světem, s lidmi a považoval jsem za důležité se neustále vzdělávat v těch rolích, v těch dovednostech, které k vedení lidí a k řízení jako patří. Takže já toho nelituju, ale myslím si, že to není pro každého a pokud někdo chce řídit lidi v církvi a nemá zkušenosti řízení lidí předtím, tak je to velmi těžké se to tam jako potom naučit. Ty jsi ale teda mládež nebo pracoval jsi v církvi a pak si se stal vedoucím odboru mládeže pro celou denominaci apoštolské církve, je to tak? Ano. A co ti ta role dala, nebo jak ses k ní vůbec dostal? No, dostal jsem se tak, že jsem prostě miloval mladé lidi a vždycky jsem se ptal Boha, co uděláme víc, co je za možnosti. A tak jsme v tom šluknovském výběžku nejdřív založili klub, potom primární prevenci na školách, potom prevenci v celém výběžku. A já jsem se vždycky ptal, no a co uděláme teď? A najednou mě napadlo, pojď to, co se naučil Evansdorfu, udělat jako pro celý národ. Říkám, to zní jako plán. A tak jsem se do toho víc jako vrhnul, možná spíš po hlavě. Tehdejší vedoucí biskup Martin Oldán řekl, zkus to, buď to vyjde nebo ne. A říkal si, jo, to je takový pěkný biznisový pravidlo, buď to vyjde nebo ne, ale tím, že mě to bylo blízké, tak jsem se do toho vrhnul. A já mám rád jako výzvy. Jo. V podstatě, já když nemám před sebou výzvu, tak se nudím a mám roupy. Jsem zjistil. A když mám roupy, tak to není dobré. Takže já jsem prostě vstoupil do toho prostoru s téměř žádný budget a určité jako sny, co s těma mladýma můžeme udělat. A začali jsme to dělat. Takže jsme udělali festivaly v létě, na podzim, školení a vždycky tam byla ta moje touha a musím jim všem říct, aby o té víře mluvili s ostatníma, protože přece tak velikého, úžasného Boha stvořitele vesmíru, o tom přece musí každý chtít slyšet. Nechci tě dlouho rušit, jenom bych ti rád řekl, že tenhle podcast je součástí mnohem většího projektu, který se jmenuje Šema Projekt. A díky němu najdeš taky spousty možností, jak svůj život posunout na další level a milovat Boha o trošku víc. Všechno najdeš na www.šemaprojekt.cz. Tak se uvidíme tam. No a v momentě, kdy asi v roce 2016, nebo kdy se stal pastorem sboru, nešlo tohle jako trošku proti tomu práci s mladejma a ještě ke všemu misie mezi nevěřícíma? Protože práce na sboru je přece jenom práce uvnitř církve, vnitřní problémy, starší lidi, nebo nejenom, že jo, ale je to prostě něco jiného. No jednak my jsme se přestěhovali, to je důležité říct, z Varnsdorfu do Kolína. Já jsem plánoval jít do sekuláru, právě se pár let věnovat jenom nějakému podnikání a pak se třeba vrátit.
ale ta práce byla tak rozeběhnutá v tom odboru, že já jsem ji vlastně do té doby dělal zdarma. Jako takové, jako bokovku při té práci zástupce pastora v Tavansdorfu, to byla taková bokovka, ta národní práce. A v roce 2016 jsem vlastně dostal tu nabídku, ať to teda dělám naplno. Jo, a pastorem v místní církvi v Kolíně jsem se stal roku 2019. Spíš protože se tam stala určitá jako výzva, problém, na kterou jsem reagoval, ale už jsem cítil, že je třeba se posunout. Já hodně věřím v životní etapy, takže jsem si říkal, nechci, už tam jsem 15 let a už jsem se cítil blbě, že už bych měl to jako předat. Jo, rád pomáhám druhým, aby prostli ve svých dovednostech, a když jsem já na jednom místě dlouho, tak se stanu špuntem, takže už jsem cítil, že potřebuji odejít. Lidi mi říkali, neodcházej, všechno funguje. Já jsem vnímal, že ne, že třeba vstoupit do nové etapy a že potřebuji uschopnit druhé, aby mě nahradili a aby i oni rostli. Martine, teda v 2019 se stal pastorem sboru, ale teď je přelom roku 24-25 a ty svůj sbor zase předáváš. Proč a co tě čeká? Jak říkám, mám rád životní etapy a museli bychom jít víc do hloubky, co se tenkrát v Kolíně dělo, ale věřím, že jsem přispěl k určité stabilizaci té komunity, toho místního společenství. A jak jsem odešel finálně z odboru, tak jsem si řekl, ale já nevím, jestli zvládnu být jenom v místní církvi. Říkám, bože, potřebuji něco většího a já jsem k té misi nebo k tomu sdílení víry často jako neměl čas. A tak jsem si řekl, že jednak já potřebuji si vytvořit víc prostoru, abych mohl sdílet víru s tím spokojeným Čechem, který má pocit, že žádnýho Boha nepotřebuje. To mě stále a dodnes mě to irituje, že bych proto chtěl mít víc času. A zároveň jsem si přál dělat něco, co může posunout ideálně všechny české církve, aby se zamilovali propojení církve s komunitou a za zasahování lidí. A tak jsem se Boha ptal, co uděláme dál. A tenkrát jsem dostal otázku, tak mi jde nějaký nápad. Jo, a to se mi líbí, že vztah s Bohem se vyvíjí. Nejdřív jsme to miminko, který vlastně něčemu moc rozumí a říká, bože, udělej. Postupně už víme, jak to funguje, tak jsme partneři a nějak diskutujeme, co by šlo udělat, ale já věřím, že se neptáme do konce života, bože, co mám dělat. Věřím, že to je postoj dítěte, který se ptá, co mám dělat, ale že prosteme, jsme zralí. A když mě Bůh našel v momentu, kdy se mě zeptal, teď už jsi všude byl v České republice, ve všech církvích, tak co bys udělal ty? To mě teda šokovalo. To je hozená rukavice. Hozená rukavice, přenesení zodpovědnosti a říkám, tak kdybych si mohl i myšlet, tak bych udělal to, co jsi mi ukázal tenkrát v Austrálii, že udělali oni v roce 79. To bych měl tady trošku popsat. A tenkrát australská církev ACC měla stejný počet členů jako některé české protestantské církve, 8 000 členů, 60 sborů a měla podobné jako přístup. Nikdo nechtěl studovat z mladých lidí, sborů se zakládalo málo, říkali sekulární společnost, nikdo o víře nechce slyšet. A přišla generace, která řekla, a co když je to úplně jinak? Co když jsme Boha dali do škatulky a je tam malý a nemůže nic dělat a my se v tom jako tak utvrzujeme. Pojďme se kouknout někam, kde těch křesťanů je prostě 100 000. A tak si vymodlili a jeli do Jižní Koreje, do sboru Yonggi-Chova, který měl ještě ne asi 1 000 000, ale 100 000 lidí a najednou uviděli jiný přístup k vůdcovství. Uviděli jiný přístup k ženám ve službě. Uviděli, že mají vlastní mrakodrapy, které slouží v komunitní práci celé společnosti, jsou zapojení v politice a uvědomili si, že vlastně uzamkli Boha do nějaké malé krabičky, ve které se toho dělo velmi málo. A tak se vrátilo těchto 240 vedoucích a vytvořilo úplně nový přístup, jak věřit, jak pracovat v církvi. Vytvořili plán na 10 let, vytvořili určité klíčové prvky, které se potřebovali naučit a během dalších 10 let bylo z 8 000 120 000 členů
A do dnešní doby to je 500 000 členů pouze v tomto jednom hnutí ACC. A to jsem Bohu takhle představil a řekl, tak jestli si můžu i myšlet, tak mně by přišlo zajímavé, kdyby jsme udělali něco podobného, jako udělali Australané. A tak vznikly nový horizonty. A tak zkráceně vznikly nové horizonty, protože Pán Bůh mi řekl, tak to udělej. Já bych se k tomu ještě rád vrátil, k těm novým horizontům, ale zaujalo mě jedno spojení, který si použil, a to je spokojený Čech. Mm-hmm. Kdo to je, prosím tě? Já věřím, že jasně, spokojený Čech, my jsme nespokojený Čech, ale... No právě. Jo, to jsem možná až adeptně vyjádřil. Já jsem spíš reagoval na to, že když jsem uvěřil, tak se často prezentovaly příběhy víry jako někdo, kdo je úplně zoufalý, kdo byl závislý na narkotikách. Prostě jsme přinesli společnosti příběhy, když jsi zoufalý, tak potřebuješ Boha a pak se z tebe stane veselý člověk. A já jsem vyrůstal, možná to tak nebylo všude, nevím, ale přišlo mi, že to je společnosti, která je taková jako obyčejná, normální, ukazuje příběhy, které je neoslovují. Protože typický Čech si neřekne, nejsem na tom tak špatně, abych potřeboval Boha. A mně ten obraz vždycky připadal, že vlastně tím opět zmenšujeme toho Boha, ale že většina Čechů jsou tak nějak spokojení, obyčejní, žádný velké výzvy, žádné extra problémy tohoto typu, ale hlavně nechtějí poznat Boha jako někoho, kdo řeší jejich problémy. Jo? Asi to nepotřebují teda. Nechtějí se obracet kvůli nějaké jako potřebě. A já jsem si uvědomoval, že té společnosti nabízíme Boha, kterého lidi opravdu nepotřebují. Zachránce. Věřím, že v 90. letech, respektive v komunismu, lidé potřebovali Boha zachránce, osvoboditele, kdo jim pomůže v tom tajném pronásledování, kdo jim pomůže skrývat Bible, kdo jim pomůže se dostat na vysokou nebo střední školu, když odhalí, že jsou křesťani. Byl tam jiný koncept potřeby Boha, ale věřím, že ve svobodné společnosti ten Bůh musí být mnohem širší, aby nás zaujal, aby ho normální, typický Čech s průměrnou výplatou, s dovolenou v Chorvatsku, v Itálii, se Škodou Octavia chtěl říct, wow, to je pecka, to dává smysl. Jak na to? No, jednak potřebujeme rozšířit, kdo je to Bůh. Jo, mně se líbí N.T. Wright, který vlastně píše v knize o evangeliu, že prostě... Jako novozákonník je to docela dost věcí, který píše o evangeliu. Je to modrá knížka, když tak pak můžeš ukázat. Dobrá zpráva. Jednoduše dobrá zpráva. A já věřím, že každé století potřebuje nějakého C.S. Lewise nebo N.T. Wrighta, který se znova podívá zpátky a řekne, evangelium tenkrát znamenalo toto a evangelium dneska znamená toto. Jo, on tam mluví o té maně, kterou dostávali na poušti a oni se ptali, co to je, a myslím si, že N.T. Wright tam popisuje, že každá generace se má ptát, co to je, to evangelium. Ano. Tak na tohle naráží. Ano, a mně se právě líbí, jak on tam v pár větách píše, že dobrá zpráva je, že Bůh ujal vlády nad světem a že ta vláda jde do té největší širokosti od kuchyně do zahrady, k autům, do politiky, že ta dobrá zpráva a vláda jde do všech aspektů lidského života. A já jsem to před lety četl a řekl jsem si, konečně někdo, kdo to vidí stejně. A já se snažím pracovat s myšlenkou schodů, že vlastně nacházíme lidi v nějaké etapě života a my jim prostě nahodíme nějaký aspekt Božího království. A protože jsem si udělal statistiku, že v Česku člověk pozná Boha nebo uvěří během 7 let, co o něm slyší poprvé, tak já rád jako nahazuju různé koncepty, jak Pán Bůh může fungovat v tom místě, kde se ty lidi nacházejí, a beru to jako to rozsévání toho rozsévače v podobenství v Bibli a v těch lidech to klíčí. Ale my musíme zasévat dobré myšlenky, aby to v lidech mohlo klíčit, aby pak někdo mohl
sklízet. Dobře, tak představme si, že jsem spokojený Čech, mám Škodu Octavia, normální výplatu a jezdím jednou, možná někdy i dvakrát do Chorvatska za rok. A jak velkýho Boha potřebuji? V čem mě teda může ne zachránit, ale co je to evangelium, které můžu chápat, a které je vlastně aktuální i pro mě? Zkusím to říct úplně prakticky. Možná ještě doplním. A co ten mladý člověk, který se v tomhletom narodil, v té spokojené rodině a teď jako hledá něco víc? Jasně, pro mě je Bůh odpovědí na všechny otázky. Já to řeknu konkrétně ke skupině, s kterou se nejvíc zabývám, a to jsou podnikatelé, drobní živnostníci, kteří mají nějaký světonázor, nějaký pohled na život. Ještě jsem, že pořád pracují, jde jim o peníze, nemají tolik čas a rodinu, mají konflikty s dětma a s Anželkou, protože nemají úplně moc času a jsou pořád unavený. Jo, když to zkusím takhle jednoduše říct o jedné komunitě. A já se ptám, Ježíši, jakou máš odpověď na každou z těchto výzev? A pak jsem k té komunitě přišel a říkám, chlapi, vím, že nemáte čas a nabízím vám jednou měsíčně se spolu setkáme a budeme se bavit o životě, o manželství, o dětech, o biznise. Jednou až dvakrát ročně spolu pojedeme někam do zahraničí, kde si odpočinete, protože vy neodpočíváte, já to pro vás zařídím. Budeme odpočívat a budeme si klást otázky, proč dělám, o co dělám. Budeme tam mít nějaké vyučování o biznise, o nejnovějších technikách. A oni na to všechno řekli, to je skvělý. Takže ty vlastně pořádáš to potřebujeme. mastermindy. Svým způsobem, jo. A vlastně potom ve všech těch momentech já prezentuju víru. Čtu z Bible, jak se Bůh dívá na výchovu dětí a vůbec jim to nenutím. Já jim vlastně učednicky zjevuju Boží království. Říkám jim, že nejšťastnější, nejste, když si koupíte další Porsche a další budovu, nejšťastnější budete, když budete měnit životy lidí skrz štědrost. Skrz desátky. A bavíme se o věřících lidech nebo nevěřících? Nevěřících. To bys nevěřil, jak se vždycky rozčertí, řeknu, já vás naučím, že budete milovat o desátky. Jo? A když jeden kamarád, který se mnou měl zkušenost o nákupu a prodeji nemovitosti, kterou Bůh ukázal, a já jsem mu řekl, a teď na konci té zkušenosti, Honzo, chci, aby si porozuměl principu desátku. On říká, ty si děláš prdel ze mě, víš, kolik to je to peněz? Říkám, nevím, je mi to úplně jedno a chci, aby si dal. On řekl, ne, zapomeň na to, je to úplná hloupost. Ale už mu to v té hlavě jako nedalo spát a říkal, prosím tě, jak můžeš být z desátku nadšený, když se učíme celý dějiny, jak církev okrádala lidi, vysvětli mi to. S radostí. Tak pojď. A s těma desátkama. No, zajímá mě to. Jo. No, já říkám, ty jsi nejšťastnější, když měníš životy lidí a co je lepšího, než si rovnou v mysli udělat prostě blok, že 10% s nima budeš automaticky očítat na změnu společnosti. Jo? Až se jednou staneš součástí církve, taky dáš třeba do církve, ale ještě než tam seš, udělej si blok, že z každého kšeftu oddělíš 10%, rozhlídneš se kolem sebe a někam to pošleš, uděláš nějaké priority a budeš pozorovat, co tvoje peníze, co tvůj zájem mění kolem tebe a já ti slibuju, že se budeš cítit víc šťastný, než když jsi skoupil teďka tu Škodu Kodiaq ve full version Laurin and Clement. Zkus to a pak mi řekni, že jsem se mýlil. Dobrá, chápu, tak zkus pokračovat. Takže v každé z těch 5 oblastí, které jsem zmínil, že jsem si analyzoval, že ta skupina se tím, jak je to důležité téma, případně jako svízelné téma, tak jim zjevuju Boží království, jak Bůh funguje jako otec, jaké principy Bible říká o dětech, co Bible říká o odpočinku, o prioritách. A prostě jim pouštím videa z GLSK, nebo se jednou měsíčně setkáme, povídáme si zkušenosti. Jenom to, že si otevřeš srdce, oni to neznají. Oni říkají, my jsme léta chodili do hospody, kde vždycky někdo odešel a my jsme ho omlouvali. Pak odešel druhý a my jsme pomlouvali jeho. A ty jsi mezi nás vlítl jak uragán a říkáš, přestaňte s tím, zjevte svoje slabosti a pojďme se odpořit v tom, aby jsme byli silnější skupinou, nazvali jsme to limity, jo? Pojďme se scházet a překonávat limity, které nám život klade.
A oni s radostí sdíleli problémy s anželkama, s dětma, s placením DPH, s okrádáním zákazníků a v té svobodné atmosféře jsme si povídali, Bible říká toto, Honza říká toto, Jirka říká toto a vy si dělejte, co chcete. Já vám nebudu říkat, co máte nakonec udělat, ale vedl jsem je k tomu, že Bible nás ocňuje pro etický život, že nás ocňuje k těm výdělkům, že Pán Bůh tam není jenom proto, aby říkal tohle nedělej, Pán Bůh je tam proto, aby znásobil tvé zisky. To je také mé oblíbené téma. Pán Bůh je nejlepší ekonom, je nejlepší prodejce aut, je nejlepší prodejce nemovitosti. Jsem obklopen přáteli s nemovitostmi. Já říkám, on to umí úplně nejlíp, on to umí najít, pojď s ním spolupracovat. A to jsou ty šokující momenty, kdy nikoho z nich nenapadlo, že by Bůh byl nejlepší biznismen a že by kromě té etiky a záchrany a věčného života se vlomil do jejich peněženky, do jejich vizionářství a byl relevantním partnerem. Možná je to trošku šťouravá otázka, ale znamená to, že spokojenému Čechovi nebo nějakému podnikatelovi ty nabízíš vlastně možnost potkat Boha, který není jako zachránce, ale je partnerem? Který je všechno. Jo, já věřím, že my potřebujeme přestat kopírovat způsoby z Ameriky, nebo z Austrálie, nebo z Číny, jak přistoupit k té české duši. My potřebujeme porozumět sami sobě, co ten Čech potřebuje o Bohu poznat, aby se otevřel na to poselství. A když se racionálně otevřeme, že Bůh dává smysl, že to vlastně vůbec není hloupý, tak pak se otevřeme i na tu otázku kříže, hříchu, odpuštění. To všechno tam jako musí být taky, ale jde o to, že většinová česká společnost má pocit, že Bohu rozumí, má pocit, že tomu poselství rozumí a proto ho vůbec nechce. A já říkám, my ho musíme otevřít, my musíme toho Boha představit jinak, aby potom, když řeknu Honzo, chci tě seznámit o jmém pokání, hřích, odpuštění, kříž a vzkříšení, aby řekl, no jasně, pojď pro to, určitě, jo, chci to slyšet. Ale předtím někde se musí vyskytnout Bůh, který je nejvíc racionální bytost, který má odpovědi na všechny otázky a se kterým stojí za to vejít v kontakt a dát mu všechno ze svého života. Dobře, tvůj příběh jako takový, když jsme se bavili o tom, jak jsi uvěřil, tak vlastně jako je jistým otazníkem na tyhle ty věci, které teď popisuješ. Jako Bůh, který má odpovědi na všechny otázky. Tak to si taky pokládal Bohu, ne? Jo. Dobře, tak očividně s tebou Bůh pracuje jako po celou dobu nějakým způsobem a teď přichází jako nový horizonty, ve kterých chceš teda zahlédnout nový horizont toho Boha nebo čeho? No já jsem hlavně chtěl všechno rád dělám s lidmi, já nejsem rád sám, takže já jsem v podstatě řekl, Bože, pojďme udělat soupis nebo vytipuj 200 lidí, se kterými budeme celý ten rok cestovat ze všech denominací, profesí a zahlédneme spolu něco, co během těch 12 měsíců si nakonec sedneme a společně si to napíšeme. Že na tom novém horizontu jsme viděli Boha, který jedná takhle, dělá toto a my proto uděláme toto. Mm-hmm. A to jsme si přepsali, máme 6 témat, které vlastně v lednu představíme celé církvi na summitu edoucích mládeží a vyhodnocení té naší činnosti, ale trvalo to v podstatě, až bych řekl, 15 měsíců ten proces toho cestování, zamýšlení se a vytipování těch 6 oblastí, kterými se teď budeme věnovat. Co tě Bůh skrz ty nový horizonty naučil? Že je ještě větší, než jsem si myslel. Ještě. že jeho srdce opravdu je pro všechny národy, že je přítomný v životech lidí na okraji společnosti a je přítomný v životech premiérů a prezidentů, že opravdu se ujal vlády, jak už jsem říkal od N.T. Wrighta, že by si přál, aby to každý národ mohl uvidět, rozvinout
a aby jsme Bohu přestali klást bariéry ve smyslu na to nemáš, to nemůžeš, a aby jsme mu prostě dali prostor v tom našem životě. Takže když to řeknu konkrétně, jak jsme s Bohem komunikovali, tak to udělej, tak jsem tam jel, tak jsem se všema domluvil, měl jsem vlastně určitý klíč, když oni řeknou ano, když Češi řeknou ano, když seženou peníze, tak do toho půjdem. Jo? A já jsem si prostě myslel, že ty peníze stejně neseženu, a tak Bohu jenom, fakt jsem to takhle jako vnímal, že přece na to nikdy nemůžu sehnat ten klíč, který byl, že lidi zaplatí 3 miliony a já seženu 4 miliony. To jsem v životě nezažil. A já vím, že říkám poznávat většího Boha, ale tahle výzva se pro mě samotného zdála neskutečná. A tak jsem si říkal, hele, je to zvláštní, to celé vedení, ta diskuze, ale však až to jde na peníze, tak se to asi stejně nestane. A ono se to stalo. A já jsem si uvědomil, že Bůh je opět větší, než jsem myslel. A až když jsme tam celá ta skupina přijeli v říjnu minulého roku 2023, tak jsme tam všichni na sebe koukali a z těch očí všech šlo, ono se to fakt stalo. A věřím, že pro mnoho z těch lidí to vlastně byl takový jako eye-opener, jakože otevřeli oči a uviděli, wow, tohle... To byl nový horizont. Už vlastně to byl nový horizont, že jsme tam vůbec přijeli, že jsme se zahlédli jeden druhého. Ale myslím, že opravdu jako Češi v církvi potřebujeme přestat Bohu klást bariéry, co může a nemůže. A když by si nebo jinak, když by si popsal, co to vlastně nové horizonty jsou, tak je to nějaké otevření se Bohu, že je větší, ale máš nějakou definici, co je cílem těch nových horizontů. A ty jsi mluvil o tom, že chcete definovat nějakých 6 témat, ale přece jenom, tak já to řeknu, já to vím, že tam je jedna věta, kterou... Ty to víš, já to vím. Jo. Ale tak mohl bys nám jí říct, o co teda v těch nových horizontech jde? Jo, vznikla správní rada, která má 10 členů a my jsme si definovali, že nové horizonty jsou hnutí, které chce vytipovat témata pro to, aby církev v České republice mohla být zdravější, vlivnější a početnější. Takže to jsou naše 3 slova. Chceme během dalších 10 let, ten projekt má ambici to být v dekádu, aby ta změna opravdu přišla, je, že chceme vidět církev, která přemýšlí šířeji, která získává vliv, která tím vlivem získává větší počty, takže nás je víc, ale zároveň, že se učíme být jakoby zdravější v tématech, které dnešní společnost přichází, že jim rozumíme, žijeme je a umíme propojovat to duchovní i to praktické. Tenhle rozhovor ještě zdaleka nekončí. Jeho zbytek najdeš na www.shemaprojekt.cz a najdeš tam taky spousty dalších věcí. Tak těšíme se na tebe v Shema Projektu. To, že každý člověk má jiné obdarování a že pouze správní lidé na správných místech vytvoří ty správné výsledky, a to je dodnes, myslím, naší velkou výzvou. Byl pastorem apoštolské církve. Tak co v té tvojí denominaci je to, co tě tam drží? A co ses naučil od těch jiných denominací? A když dokončil tu školu, tak mi zavolal a řekl mi, já jsem se dostal do první 10. Ve chvíli, kdy jsem na to úplně začal kašlat, začal jsem žít podle těch svých hodnot a principů, jak jsem sám sebe pochopil. Přestal jsem blízt lidem do zadku, přestal jsem se snažit tam být 10-12 hodin denně. Žil jsem tak, jak mi to dávalo smysl, a najednou jsem se dostal do první 10.